Ahoj, vítejte u dalšího videa. Ještě jednu věc musím vyřídit na začátku. Minulý týden jsem potkal jednoho slavného youtubera, který mi vytkl, že málo vyzývám k odběru. Tak prosím, zaklikněte si odběr, to je ten šudlík vpravo dole s nápisem odebírat. Udělejte mi radost a klikněte tam. A teď už vás zvu k rozhovoru s polárnickou legendou a mým učitelem polárničení, Mirkem Jakešem. Mirek Jakeš, legendární český polárník. Kolikrát, že jsi byl na tom severním pólu? No tak já jsem to počítal tak 19krát, ale z toho jednou jsem nešel, ale doprovázel jsem tam čínskou televizi. Ale tak 18krát jsem šel jako na lyžích s lidma a to v různých variantách. Jo. Takže jestli vzpomínáš, my jsme vlastně měli v plánu i ty 2 stupně, což je nejdelší trasa. No ale pak jsou nejčastěji se chodí poslední stupeň, těch 111 kilometrů, ale jsou i menší varianty. Jo. Na 2 dny, na 3 dny. No, měl jsem dokonce jednoho naftového magnáta tam je z Karibiku, někde z toho ostrova, kde se těží a vlastně jsme tam byli jen na den. Jo, tak. Co to je za lidi, kteří si koupí dovolenou, aby se podívali na 2 dny, na 3 dny, na pár dnů, prostě na pol? No, ta klientela je různá, jo, tak někdy jsou takový nadšenci, jako si ty, že? Že teda jdou, ta výprava je taková tvrdší, no a pak jsou to lidi, většinou dneska potřeba hodně mít peněz, tak si to lidi na to mají a chtějí to třeba vidět, no, jako. Mně se to líbí, mně přijde, jako, že to je dobré, když někdo má peníze, že klidně utratí za to, aby na 3 dny se tam měl podívat, protože tam nic nezažije, tam není švédský stůl s kaviárem, tam bude zima a vlastně jenom uvidí to místo. No a ještě bych řekl, že dneska je populární pro ty sportovce takzvaná koruna. Koruna planety, no jasně. Koruna planety, to jsou nejvyšší vrcholy těch kontinentů, těch je 7 a teď si tomu přidávají ještě ty póly. Jo. Jo, jo. Tak jižní pól, já jsem tam měl takovýhle i lidi, jo, takže to byli, co si plnějí ten ještě program navíc, jako no. Jo. Ale takže jsou to lidi, kteří si tím plní nějaký širší úkol. Jo. Zajímá to ty lidi, udělá, nastane nějaká proměna, nebo říkají, to je krásný, to jsem doufal, že to bude ono, nebo spíš jim to je ukradený a chtějí mít čárku, že byli na severní pól. No někteří možná jo, ale většina. Většina je to zážitek. Jo. Je to zážitek. Pro mě to bylo obrovský zážitek. Ono, lidi mi říkají, no co tam, je tam léč, jo. Nic tam není, jako ono, v podstatě tam jako nějak krajinově to není nějak tak zvláštní, jsou ještě místa jako na focení a všechno, ale ono to není, to víš sám, úplně jednotvární, ale nejde se po rovním ledu, ale tenhle má svý útvary, jak na sebe tlačí, nebo se tam zase tvoří kanály, takže se to mění, že jo. Není to úplně jednotvárně, jako třeba pláně někde v Grónsku nebo i v té Antarktidě. Tak ten... Co tam tebe baví? Promiň, řekni to, mě jsi chtěl říct ještě, že ne, tenhle... mně ten pochod se právě líbí a mám ho nejradši na ten severní pól, když jsem jako absolvoval spoustu. No právě 19krát někdo řekne, proč tam pořád jezdí. No je to pro mě vždycky je to vyvrcholení a je to zážitek. A je to proto, že tenhle pochod se nedá předem nikdy naplánovat. Jo? Mm-hmm. Že to máš jako, můžeš v horolesi třeba už ví předem, mají to ví, jakou cestou poleze, zná to, ale tady se to mění ze dne na dne. Ta den, co jsi taky zažil, že prostě nedá se, co bude zítra, nedá se to naplánovat. A musíš přitom hodně improvizovat a jako přemýšlet, mění se tak ten léč a to je to takový dobrodružství. Jaká průrva velká. No, širokej, dlouhej, asi kanál. Co se s tím dá dělat? Nic, jít podle toho. Najít místo, až to někde skončí. Je. Ale to může taky trvat den, 2 dny. Počítal jsi, když jsi spočítal, kolikrát šel na pol, máš spočítáno, kolik kilometrů jsi nachodil v polárních oblastech?
No na ten pól já to odhaduju minimálně 1000 km, že jo. Mm-hmm. Pro ty trasy, jak poslední stupeň 111 km, tak ne všechny byly. No, tak to bylo jakých 1500, možná 1500, to už bych přešel pomalu do Kanady, jo, z Ruska. No a, ale na těch, v těch dalších oblastech, jako Grónsko, že jo, tam jsem přišel vlastně taky dvakrát, to je, si vím, že to je zhruba přechod 600 km, má 12, ale chodil jsem tam i měl další výpravy, nejen tyhle, ten extrém, no Svalbard, to je vůbec, tam jsem se nachodil, tam jsem byl skoro 50krát, že? Takže už se to, už to příští rok 50krát, no. Takže a různé další oblasti na Sibiři, Bajkál, já nevím. 3,5 tisíce. To těch kilometrů bylo hodně, tak takže... Přes 5 000 kilometrů, je to možné? Ne, musel bych to... Možná, že už, jo, no, že už to... Ty pochody v různých částech jako světa jako byly, no, a budou ještě, no. Pořád tě to baví? Ale jo, tak čím víc to, tak mě to baví a... Musím pospíchat, mám další cíle, protože já jsem letos byl na Aljašce a šel jsem ten slavný závod Iditarod. No jasně, veliký závod, je to 1000 mil, takže to tak, víc. Ano, máš pravdu. Jo, to je proto více jedna míle. Proto dělá své závody 1000 československých mil. No, to je 1,6 míle, že no. Tak jsem letos šel okusit to a šel jsem tu kratší variantu, ono se to vlastně dva závody, jeden kratší, jeden další. Ten kratší je kolik? Ten je jen 350 mil, to je asi přes 500 km a bylo to nádherný. Vyrazil jsem například s lyžama, že to půjdu, ale pak to nešlo, tak jsem šel pěšky. A příští rok bych chtěl dokončit z Megrátu do Nom, což je asi 1000 kilometrů ten závod, tak se mi to líbilo, takže a to není ještě poslední na Aljašce, ale zjistil jsem, že je tam ještě další závod, který se Whitehorse do Sun City, myslím, tak to mám na přes rok, jo, a mám další plány ještě vykonat tu výpravu na Špicberkách jednu, na ten nejjižnější bod Špicberk a další, no a věk utíká, no, tak kospíchle. No, teď kolik? 68. No. Počkej, to by je 68. No, já jsem 51. ročník březen, že? To je úžasný. Tak to spočítej. Tak to bude. No. Ne, víš, co mě napadlo? No, já bych to vůbec neřekl, jak se fakt jako léta pospotkáváme. No, a ty furt taky vypadáš velmi dobře, držíš pohromadě dobře. Životospráva, to je teď módní téma. No. Well-being a strava a bio, všechno. Já co víš? Já jim samozřejmě na to nekoukám. Já, když jsem doma, tak se snažím přibrat, spíš naopak. Nabrat, když jdu na toho výpravu. Svíčko a šestiklíkama. No, klidně, teď až půjdu, začne sezóna po novém roce a předjedu do Grónska naposledy už na lyže. Tu něco podobně, jak jsme spolu šli, na ten Sisimiu, když ano, si vzpomínáš. Ano, z Kangerlusu a Kurt a jen tak odbočím, my jsme tenkrát měli plán, byli jsme v tom Sarfanguaku, pamatuješ u těch Eskimáků, a došli jsme do Sisimiutu. A když jsem tam byl naposled, před několika lety, tak už se do toho Sarfanguaku nedá dojít, protože je to oteplování a ten záliv je jako voda. Už to my jsme tehdy před, to kolik to bude, 10 let víc, 12 let, 15 let, to jsme šli napříč přes zamrzlou zátoku, naprosto tam pevnou, bylo, bylo, tam jezdili auta po tom ledu. Ryby, že tenkrát to bylo hezký, no. O to rád vzpomínám. No, takže ten objekt utíká, no, já to chci stihnout, ještě nějaký cíle mám, no, dokud mi to jako jde, že jo, tak, jo, ale ta životospráva, no, tak no, já se, vlastně, teď jsem byl na tom třeba na ty Aljašce, no, tak jsem měl skoro přes 90 kilo. Po té akci, po tom pochodu, jsem měl pod 80, jo, takže vlastně jsem využíval svý tukový zásoby z těla, který jsem vlastně to jsem šetřil jako potravy na sánkách, jo. No jinak, ale se stravou záleží na těch polárních výpravách, záleží na jak dlouho, kam jedeš, jo, to víš sám. Když jsme jeli spolu na ten severní pól, tak si můžeš na přilepšenou vzít teda opravdu třeba slanina. Vlastně slanina je tady, to se neojí, jak se říká, jo, ta chutná. Ale já ji ani moc nepoužívám, jen na některé akce, jo.
Ale jinak na ty tvrdé akce mám koncentrovanou, kaloricky koncentrovanou stravu. Už mám takový svůj jídelníček, ale ten se zakládá především na nudličkách, nudlavý polívky. Takový ty kudrnatý polívky. Jak jsou ty čínský, jak ty, jo. A ty si sám jako okořením, dám si tam své věci, třeba i takový to jerky, sušený maso, trošku tam něco přidám, to jako mám, aby to nebylo a jednostranní. No a tak to mám ráno, večer, no a přes den jim svoje vlastní mysli zase vyrobený. Je tam mysli, prostě, že si vyrobíš. Ano, no, koupím normálně třeba mysli, jako, ale teď do toho naperu prostě ty kalorické látky. Co tam dáváš? Co tam přidáš? No třeba i olej. Že? Normálně tam naleješ olej. Olej a kakao a je teda čokolád, prostě taky, aby to bylo trošku chutný, jo. Oříšky, že jo, rozemlo, tohleto. No spočítej si, vem si nějaký tabulky, no tak to tam je. Jo. A z toho to jím přes den. Jo. No to mám tak, že přes den mám termosku, si uvařím ráno, hodně se napiju i večer a klidně i přes ten den, někomu třeba při těch výpravách mě to jako vypije, ale mě to vydrží, že ještě mám na večer, že si můžu udělat z toho zbytku že, jako jídlo, vodu, jo? Že to je důležité mít trošku vody, nechat si k večeru, než to dělat zase z toho sněhu, že no. No a dělám přes den to, si dám do kalíšku, trošku toho mysli, ono to má tu čokoládu, mlíko, takže zaleju, je to současně pití a současně se jako najím a tak po troškách přes ten den jako jím. No a občas nějaký ještě k tomu nějaký další jídlo, ale to je základ mysli a nudličkový polívky. No a na přilepšinu třeba jsem šel ten Iditaro, tak jsem si tam ještě v Anchorage koupil třeba nějakou tu slaninu pro chuť a tak. No. Já se ptám na tvoji životosprávu, protože já jsem si vzpomněl na dvě situace. Jedna, jsme spolu na Špicberkách, čekáme, kdy budeme moct vyrazit na severní pól. A ty říkáš, hele, já si potřebuji ušetřit peníze a ty jsi tam, aspoň co jsem já viděl, ty jsi tam 3 dny jedl jenom slaný oříšky. No. A ty jsi říkal, no to je dobrý, to je tup, to je síla. A nepletu se, fakt si 3 dny jedl jenom slaný oříšky. No asi to, co jsem tam měl, jako léta, nebo já nevím, nebo někdy i, co se vrací ty některé výpravy, ze severního polu, tak to tam odhazuju, potom do košile, no takhle si to vezmu a nechám si to na... To je úžasný, ale to je fakt jako ten... to stojí taky ten polární muž, tady toto, jako, že ty jsi v tom s tím světem spojen. A druhá situace, jsme v Norsku, šli jsme Hardangervidu a pak jsme zpátky v Oslo a ty si kupuješ kilovku zmrzliny. No, a říkáš, to je v pohodě, to je smetana, to je energie. No. A takhle víčkem od toho si vyjedl tu kilovku zmrzliny na počkání. No a to ti musím říct, že zmizela mi chutná a já ji kupuju i v cizině, protože ona není celkem i drahá, vzhledem k těm ostatním věcem. A jen tak příklad, já jsem s Petrem Markem, my jsme jako poprvé přišli Bafinu v Ostrov jako Češi, v zimě, při hrozných mrazích, tam byly opravdu... Kolik? No, těch pomalu... 30, minus 40, jo. Tam nikdo nebyl vůbec, ale v Igolitu, no, kde byly mrazy, jo, tak já jsem si tam koupil 2-litrovou pixli toho zmrzliny a to jsem jedl na ulici místo, aby se jako... V těchto mrazech. No, tak jsem se ještě chladil zmrzlinou, no. Ano, nachladil ses. No. Ne, to ne. Většinou se tam jako, jako člověk nedostane žádnou nemoc, protože ty viry a to bakterie nějak nepůsobí. To je právě zvláštní. Nepřemýšlel jsi nad tím, že výpravy... Spíš tam zmrzneš. Jako. No, to snadno. Výpravy, které jdou přes Antarktidu, tam se občas stává, že ti chlapi onemocní. Jo, to nevím. Nevíš o tom, nesledoval jsi to? Nevím, ale možná, že si ty bakterie už přivezli, nebo ty... Už z domova, víš. Protože jinak by člověk čekal, že v těch teplotách to bude sterilní, to prostě všechno vymře. Pokud jako jedeš zdravej do té Arktidy, no, tak bys vlastně tam teoreticky neměl onemocnět. Jako, není z čeho. Tam nejsou, že? Ale to si spíš přivede z domova. Ale stává se mi, že někdy jsem jel
kterým nebylo mi zrovna dobře a tam jsem to jako vyléčil, spíš naopak. Vlastně výhoda polárního putování spočívá i v tom, jednak, že to de facto sterilní prostředí a jednak, že tam taky nic nesmrdí, jak je to zmrzlé. To pak je složitější s těma návratama. Teda. A jednak vůbec ty polární oblasti jsou jako třeba proti tropům, vlastně tam není takový to nebezpečí, nějaký nákazy, že, to, že tě něco kousne, že jo, prostě ne, takže to i z hlediska toho je to lepší. No. Vlastně radši, kromě zmrznutí je to velmi bezpečné místo. No, jinak ale co tam hrozí, ne zmrznutí ani, spíš, že se tam popálíš, jo. Že můžeš jako odvařiče, což se mi teďka stalo, vidíš, že mám ovázanou ruku, no, jsem byl ve Finsku a tak jsem udělal záměnu, místo deušusu jsem dal, místo vody jsem tam dal půl litru benzínu. Ne. Všechno skořelo, že jo, já jsem popálený. No. Ty jsi do Ešusu vedl půl litru benzínu a zapálil jsi to? No, on už toho ovařič hořel, jakoby hořel a já jsem tak si tam dal ten Ešus a tu jsem vzal tu petláhu malinkou, že jo, půl litrovou, ty jsem to tam nalil. No. To jsi dopadl ještě dobře? Teda. No, jsem dopadl. Naštěstí ten ovařič byl trošku ještě takhle před chodem toho stanu, jo. No a naštěstí jsem nepodpálil jaký les, jo, protože ještě večer jako pršelo, takže jedno došlo k nějakým požáru tam. Ty jsi měl podobnou situaci, když jsi solo šel přes Grónsko. No. To že jsem, jo, někde hned na začátku. Ono to bylo už trošku později, jo, ale stalo se, že jsem nějak dolejval láhev, víš, z petla ven, nebo nějak jsem dolejval a asi došlo k nějakým výboji, jo. Statickému, já už nevím do dneška. A tak mi tam začalo hořet. Ale ducha přítomno jsem vyhodil tu láhev z okýnka, já měl takový stan, který měl okýnko. Jsem to vyhodil, ale propálilo mi to tropiko a stáno, tak to jsem pak v tom mrazu musel nějak opravit, zašívat, no teď si představ ten mráz, že? A něco tam opravoval v tom větru, no ale pak jsem udělal nějaký záplaty. A jako já musím říct, že tvoji solovou cestu přes Grónsko považuji za opravdu jako epochální výkon. To je úžasná věc. Tam, když se rozfouká vítr, tam, když přijde bouře, tak v jednom člověku postavit stan je téměř nemožný úkol. Byl to problém. Byl to problém a jeden den jsem opravdu celý den přemýšlel, jak to udělám. Byl takový vítr a teď jsem zkoušel, říkám, no, že se zahrabu, vykopu v tom ledu nějakou díru nebo co. Ale to by byla tak práce na několik hodin nebo vůbec. No a teď jsem každej, co jak to budu stavět, každý pohyb, co napřed zatluču nebo prostě zavrtám, že jo. No a naštěstí k večeru se ta vychřice, ne trošinku se zmenšila, ale i tak byl ten vítr a bylo to nějaké drama postavit. Já jsem vzpomínal ta drama, na tebe. Jsem tam. Povídej. No, když jsem vlezel do toho stanu, já ty pruty musel takhle zvedat, protože to ten vítr úplně tak, ten stan jako k zemi, že jo. No a to byl zápas. A teď si představ, že jsem tam musel zavázat nějaký tkalouny, jo, kolem těch tyče. No teďka v tom mrazu, to byla práce, to máš práci na pár vteřin, protože ti omrznou prsty. Jasně. No, takže. No, úžasný, no, ale podařilo se to, no, tak, no, takovýhlech. Vzpomínal jsem na tebe na Islandu, teď jsem byl. No. Úplně legrační věc. Jednu noc jsem spal pod místem, kde byl zmizelý ledovec Okieku a že tam přespím ve stanu, druhý den tam dojdu a půjdu zpátky. No. Nádherný večer, krásné počasí, červánky. Postavil jsem si stan, ale tam jak je písek, tak jsem jenom tak symbolicky zastrkal kolíky. Přišla vychřice, že mě to posadil. Já jsem ležel a normálně, jak se mi to opřelo do karimatky, tak mi to takhle celého posadilo. A ten stan samozřejmě se na mě namáčkl. A já jsem řešil, já jsem měl 100 metrů ode mě bylo auto. Stejně jsem 20 minut přemýšlel, jak se dostanu ze stanu ven a jak věci v tom stanu a ten stan dostanu do auta, aby mi to ten vichr neodnesl. A fakt jsem měl o čem přemýšlet. Chechtal jsem se do toho všeho, protože jsem si říkal, jsem tady jako masťák s autem, ale to počasí to umí takhle zamotat. A to jsem právě vzpomínal na tebe a na to solové Grónsko. Tam. Teď jsi mi připomněl, právě s tím Petrem Markenem jsme přišli ten Pafinův ostrov a už jsme byli jako k konci a byli jsme u nějaký takový nouzový chatičky, tam byly jako Windy se to zrovna jmenovalo. Větrné místo. A tak jsme večer to postavili ten stan a
To jsem jsi mi to připomněl, tak jsem to nějak tak ukolíkoval, taky v tom písku, že jo. No a ráno jsme balili, a jak jsme to balili, a najednou se, byl takový silný poryv, a ten stan nám odletěl. No. Páni, no to je průšvih. No, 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 to, no, ale tak už to bylo ke konci, jo, tak dalo se tam někde u moře přespat, ale co bylo zvláštní, že jsme ten stan asi po 3 kilometrech, kdy jsme šli v směru toho větru a k tomu zálivu, tak jsme ho tam našli na zemi, ne. Teda, no úplný zázrak se stal. To je úžasné. Byl tam roztrhaný, že ho zkleslý, to prostě už na zemi, no. A ještě jsme připomněli s tím Islandem, co se taky stalo. A to bylo taky s tím Petrem Markem, jsme tam byli v zimě a šli jsme na ledovec Landjéku, asi třetí největší nebo druhý největší na Islandu. A v Reykjavíku, tam mám takový místečko, lesíčku. To je slavné depozity, které máš po světě, kde máš schované svoje věci. No, no, to je tajná místa. A tak jsme postavili stán a já rozbalil jsem batoh a teď jsem zjistil, že nemám spací petel. Tak jsem zapomněl zase spacák. Tak zlaté pravidlo, co nemám, to nepotřebuju. No. Jak jsi poradil? No, vzal jsem svoji péřovku, Petr mi půjčil svoji péřovku a vyrobil jsem, to nějak sepnul spínacíma těma špendlíkama, no a nohy mi teda koukali z toho, ale to, tam jsem měl ty polární boty, takže takhle jsme dál pokračovali. To nebyl zase tak velký problém. No. Zlaté polárnické pravidlo, polárník nemá nikdy problém. No, že? No. Když jste šli jako první český přechod přes Grónsko, to jste šli tři, Pavlíček, Sláďa Vajzar a ty, je to tak? Vláďa Vajgner a ty. No. A tak ještě neexistoval GPS. No. To bylo, no my jsme to šli opravdu takovým nansenovským způsobem, jo. My jsme vlastně možná byli na tom už než ten Nansen, jo. Ten měl možná nějaký lepší teodolit nebo co. Jediný navigační, co jsme měli, a to byl sextan. Možná Vláďa říkal, že to byl i oktán nějaký. A jedny hodinky a ty jsme museli mít kvůli výpočtu a kompas. A s tím jste přešli Grónsko? No, žádná vysílačky, nic, jo, a to bylo je to ještě vlastně tajně, protože jsme to nemohli jako přijít tenkrát jako oficiálně, nebo byly by s tím velký problémy, prostě administrace. To bylo ještě v době studené války, jo, takže tam měli Američané radarové stanice a nějaké povolení z Bruselu bychom museli mít a tak. No, tak jsme takhle šli, ještě, a to byl nansenovský způsob, opravdu, a výstroj, když to srovnám, to, co je teď, to se nedá srovnat, jo, prostě, a my jsme šli opravdu od pobřeží, kdy nás eskamák vysadil u toho moře, a my jsme museli 5 dní dělat vynášku, my šli cestou, kterou se, ty jsi to šel taky, kterou se vůbec jako nechodí, jakoby, tam v současné době dovezou až k pobřeží, kde ten ledovec sahá, k Izortoku se to jmenuje, když sahá až k moři, a takže ty výpravy takhle výjdou si na ten, pozvolna na ten ledovec, ale my jsme museli přes hory udělat vynášku až. No. Při té první výpravě vůbec do dneška nevím, jak jsme, my jsme měli dětský sánky, představ si, ty jak jezdí děti na těch sánkách s tou brzdičkou, to jsme tam měli pryč. Ty plastikové malé, dneska v té výpravy chodí obrovský sánky, mají to žádný spoustu věcí. Nevím vlastně, z čeho jsme do dneška pomalu jedli, jo, takže jsme byli taky hubení, každý o 10 kilo. Tam vlastně nejsou lidi moc, který by tady jako něco udělali, no pak jedině ten medvěd může přijít. Ten na Špicberkách to je takový, ten toho medvěda, že třeba v noci, když ve stanu, že by mě mohl napadnout, ale jinak jsem v pohodě, tam je vlastně, já jsem tam jako bezpečnější, než když jdu tady v Praze po ulici. A než když jdu na chalupu tamhle
100 km Krumpovci, tak už nic vynerované, daleko víc než tady je v polárních oblastech. Jo. Tam je pohoda, jako, no, když tam se ničeho nebojím. Díky moc.